prostě, proto se jmenem stejně, že jo, my jsme obě takový teresky, který se doplňujeme. Je půlnoc, všude kolem je tma a temno, jen několik světelných paprsků ozařuje prostor. Ze tmy se vynoří dívka, oděná v hedvábném špitivém oblečku, paprský osvětlují obličej a ona celá září. Královna noci, křehký anděl a podmanivý démon v jednom. Noční vítr je čichá dlouhé tmavé vlasy a ona ví, že dnes je její noc. Dnes světu vládne ona. Křehká a zranitelná, ale silná a tajemná. Ve své choreografii se pokusím vyjádřit příběh o mně samotné, o druhé stránce mé duše, té silné a rebelské, svůdné a tajemné, protože ji chci v sobě konečně odhalit. Choreografie se bude skládat z části spoluartu a z části z mých oblíbených flexibilních a silových prvků. Důležitou roli bude mít taky světlo, protože osvětlené budou hlavní dvě tyče a prostor blízko kolem nich. Ale diváci jsou zahaleni ve tmě. Přítmí, tak to jsme řekli. Stejně tak kostým, který se bude třpitit a bude více honosný. Rekvizity používat nebudu, budu se soustředit na provedení čisté linie a pokud se mi to povede, tak i výraz. Takže přivítejme Lucku Porinskou. Thank you.